Myslím, že lidi jsou tady k sobě zílí, protože čestina je zlá. To je blbý jazyk. Tvrdý a složitý. Pořád nějaký možná a kdyby. A aby. Nikdo neumí říct, co chtěl. Co bych chtěl. A všichni tady lžou. Já spíš myslím, že tady lidi málo hulej. Myslíš, že to je tím? Kdyby víc hulili, tak by se nemohli tolik lhát. Možná by se i přestali opouštět. Hulení tady prostě nemá zatím vybudovanou tradici. Možná máš pravdu. Ale určitě je tahle země pěkně skurvená. No tak to každopádně. Ostatně jako jakákoliv jiná země.